Foveolu radialis ohraničuje proximálně retinaculum musculorum extensorum, dorzálně úponová šlacha musculus extensor pollicis longus a palmárně úponová šlacha musculus extensor pollicis brevis spolu s úponovou šlachou musculus abductor pollicis longus. Na povrchu přes foveolu radialis přebíhá ramus superficialis nervi radialis spolu s povrchovou vena cefalica. V hloubi foveola radialis probíhá arteria et venae radiales. Arteria radialis ve foveola radialis vydává ramus carpalis dorsalis arteria radialis pro rete carpi dorsale. Nyní si odemonstrujeme foveolu radialis na preparátu. Úhel záběru kamery je na schématu vyznačen červenou plochou. Foveolu radialis ohraničuje proximálně retinaculum musculorum extensorum, dorzálně úponová šlacha musculus extensor pollicis longus a palmárně úponová šlacha musculus extensor pollicis brevis spolu s úponovou šlachou musculus abductor pollicis longus. Přes foveolu radialis přebíhá ramus superficialis nervi radialis spolu s vena cefalica. V hloubce foveola radialis nalezneme arteria radialis, která je doprovázená venae radiales. Arteria radialis ve foveola radialis vydává ramus carpalis dorsalis pro rete carpi dorsale.